15. březen je dnem, kdy v roce 1939 vtrhly do Československa německé okupační jednotky. Obsazení českých zemí bylo obrovským překvapením nejen pro civilní obyvatelstvo, ale i pro vládní představitele. Většina československé vojenské aktivity se totiž v té době přesouvala na Slovensko a Podkarpatskou Rus. Nezapomíná se ani v Mladé Boleslavi. Naše československá obec legionářská jednota Mladá Boleslav tuto akci připravuje každoročně. Je to už, řekl bych, trošku tradiční akce Mladé Boleslavi a letošní rok je významný i tím, že jsme ten program naplánovali dvojí, jednak zde u Bodovy kasáren na Jičínské třídě a jednak i vernisáží výstavy Mladoboleslavsko v boji za svobodu, která se uskuteční od 19 hodin na Mladoboleslavském hradě v prostorách muzea. A ta výstava, řekl bych, je poměrně specifická tím, že mapuje v komplexním hledisku odboj našich spoluobčanů, jak v domácím, tak i zahraničním odboji. A myslím si, že těch informací nových je celá řada a že si návštěvník přijde na své. Pokud někdo dnes nepřišel uctít památku, dokdy bude ta výstava přístupná? Tak výstava bude zahájena vlastně zítra, 16. března, a potrvá až do 2. června tohoto roku. Ve středu 15. března roku 1939 v nejčasnějších ranních hodinách za sněhových plískanic obsadila armáda nacistického Německa zbytek zmrzačené Československé republiky. Mladá Boleslav, vzdálená jen několik kilometrů od pomnichovské státní hranice, byla jedním z prvních okupovaných měst. 15. březen já osobně vnímám jako jeden z nejzásadnějších mezníků v našich novodobých dějinách. Je to vlastně den, kdy jsme na dlouhých 6 let ztratili svobodu a stálo nás to mnoho obětí i z řady nebo z mladoboleslavských obyvatel. V průběhu té druhé světové války padlo, bylo umučeno celá řada obyvatel a to je vlastně i důvod našeho dnešního setkání. Připomenout si jejich osudy, připomenout si tu jejich vůli bojovat za naši svobodu a samostatnost. Politici, legionáři i příslušníci armády České republiky mimo jiné položili za zvuku čestné salvy věnce k pamětní desce na budově kasáren.